Tak co nám ještě zbývá? Vlastně už nic. Ačkoliv, neviděli jste tady někde Jiřího Vondráčka? Ne, ne. Naopak, toho jsme tady viděli. Tak přeci. Dobrý den. Ruku na srdce, ahoj. Ty jsi byl maskérně, co? Jsi se líčil, že jo? Jsem maskérně nebyl, neb toho nemám zapotřebí. Já jsem měl ale spoustu času. Zatímco vy jste se tu snažili, takže jsem vám rozepsal svoji novou píseň, prosím. No, jsi dokonce pracoval, to jsou věci. Týká i nás, jo? Takže se hezky seřete, podle velikosti. No tak to nevím, jestli stojím na správném Však místě. Však ty víš, kde máš stát. Milí přátelé, a my se s vámi loučíme. Sourozenci Neckářovi a sourozenci Vondráčkovi za pomocí bacilů si pro vás připravili z brusu novou písničku Kvartet. A my bychom ji všichni rádi věnovali všem dětem, které se právě narodili, anebo které se k tomu právě chystají. Naschledanou. Sláva, narodil se kluk, sláva, tisíckrát na svět se hlásí, má hlas jako zvon, sláva, je tu rád. Zázrak, báseň století, dítě nahatý. Máma spí nejsladší únavou, táta má na hlavě led. Bratříček má tváři domů, strašně se těší a žádný. Sláva, narodil se nám, sláva, tisíckrát ručka mamá. Yeah.